Co si myslíš o tom vrakovišti? To je nejnovější model Fordu 23000T FI. Má přeplňovaný motor s tím. No každopádně by to ještě jelo. Cvikováním a rezervu, to se dobře podívejte, tu má prostě nízko. Tady jsem... Ano, vnitřek velmi komfortní. Volant je anatomicky tvarován, jo. A Střešní okno máte pod sedadlem. a pružení je dobré jak cíp. Sedící pákaž, jo. Do piče. A to je o tomto modelu asi tak kvít. Přejdeme na další káru. Tady toto, model Škoda Šrot 2007. To je nejšrotovější Škoda mody. Škoda Mody! Mody vyroben. Anatomický tvarován tankem. Speciálně pro účely Destruction Derby. Píčo, ano. Ano, tady pro vás. Píčo. Solidní. To ten tank měl dobré kola. Na nich měl napsané píčo a jak to přijel, tak z toho obtisklo. Že? Ano. Ano. Ten nejnižší model Škodovky. Lowrider. Lowrider. A Ovšem, řízení je poněkud obtížnější. a zatím nestartuje. Oka, všecko se dá spravit, nebojte. To dáme na pořád. Totok? Totok. To je nejluxusnější sporták. Ano, velké přitlačné křídlo, tady to vidíme. 5dveřový. Jo, spíš 10. A dokonce je to i kabriolet. Každopádně můžete... Otvíraj nahoru, jo? Každopádně si můžete nastoupit, kurma chcete. Ano, speciálně odpružené sedadla. Speciální sedadla pružinová. A speciální volant. Jak ve Formuli 1. Řadící páka. A mám větší díru na kolenu. Ukáž to do píče. To je píčo, moderní píčo. Ještě tu prdel, bo. A prdel píčo. Největší kufr. Dívej, poslouchejte ptáka. Kufr o velikosti půl litru. Tento model. Co to vypadá na nový hard disk? Ano, to bude To je hard disk. hard disk.